Kláře Suché za nominaci a za její úkol, že mám napsat veselé Vánoce nohou. Papír, tuška, můžeme jít na to. V Liberci se mi zkouší krásně, vrátil jsem se mezi kamarády, ale i tak se těším na to, až budu zkoušet opět. Opět v Libni. Z horkých nápojů mám nejradši čerta. A rád bych vám popřál do nového roku hodně štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka. Nominuju Igora Orozoviče, který s námi hraje v Bezrukém Frantíkovi, a chci po něm, aby napsal koledu na tři slova, která mu teď řeknu. Pupík, šupina, digestoř.